Takže jsem zpátky, zase 10 minut samozřejmě, doufám, že vám to nevadí, že mám 10 minut, ale já fakt zatím nemůžu nic sehnat, takže to ještě musíte nějak vydržet. Tak, jak ta sledovanost, to jsem hrozně rád, že se takhle na mě koukáte, aspoň těch, kolik to bylo, 40 něco zhlédnutí, za to vám chci poděkovat samozřejmě. Takže tak, se spíme. Tak my si dostaneme barák, dostavíme teda. No jak možná se budu stěhovat, ale to až později fakt teďka. Jo, jinak možná, čekejte. Také video z Call of Duty a z Counter-Strike. To nevím, ale ještě to vůbec nevím. Potom, žineček.cz určitě zhlédněte, už má myslím, že 90 zhlédnutí, takže to určitě dobrý. Protože nějak, no on nezačal nějak, ale... Ale on takový, tak teďka střední to má takový. No dobrý, máme 35. Tak. Podle toho si uděláme tady z těch tmavých. Tak si musíme natěžit nějaký kabel. Já vůbec nevím, co bych teďka říkal. Jako jsem se to fakt nenachystal. A jsem chtěl natočit něco z toho Minecraftu, takže to říkal. Nevím, co bych říkal. Tak. Tady to uděláme, aby to trošku ladilo. Tak. Super. Co jsem to chtěl, jo, lopat. Super. Já to už fakt... Ten těšelní, ty kštvít, jo. A i moje babička to chytla, myslím, že to chytla ode mě, ale tak nevím, a i brácha. Tento taky, myslím, ten taky docela slušně kašle. A navíc ještě byli v krku. Tak, musíme brát každý den kapky, aspoň třikrát nebo kolikrát. Myslím, že dám víc krapu, jenom má kaškova. Byli ho v krku, ale nenosí ten. Šátek. Ne, nemyslím nejfejka s šátkem, ale myslím prostě, že nenosí šátek, když vás bolí krk. A to chápete. A pokud ne, tak už nevím, abych vám to vysvětlil. A, už nějaký kabel. Jsme tolik písku se mi bude hodit, protože já si s tou podobně mám takový ty sandstony na dobu a tak. Tak to se mi bude hodit. To je dobrý, to jsme si vybrali dobrý místo, podle mě. Jinak tohle asi uploadnu ještě dneska, tady ty dva party, to ještě uploadnu, zítra bude druhý, nebo i třetí, nevím. Zítra bych sem asi jenom natáčel z Minecraftu, protože si myslím, že z toho Minecraftu a z těch ostatních her tam mám docela partu hodně, jinak na Saints Row čekejte už jenom jeden part, protože to je gameplay, takže že neprojedu to celý. Když jsem chtěl, ale už mám hodně rozehranýho, takže ani bych to asi neudělal na ten let's play radši, protože ono to je docela někdy aj těžký, takže to bych tam asi failoval docela hodně, by to na dlouho prostě, takže to asi fakt ne. Těžím kobl. Mm-hmm.
tak to stačí. Nahoru. Hop, hop. Hop. Ty jo, než mi mě kašle. Raz, dva, tři, kašli to na tři, ale nějak mě to nepomáhá. Počkej, to je kapesník. No, dobrý. Aha. Dobře. Já se tak podívám. Mám brýle. Jinak příštím videu bude odkaz na můj Skype, takže ještě tak si mě určitě přidejte. Tak. Jo. Určitě, tak. Jo, máme čestku ještě, to jsem úplně na to zapomněl. To je takové důležité, my jsme tam dali věci. To je teďka nepotřebujeme. Tak. Možná bych si vzal. No, mohl bych ještě trošku toho natěžit. To víc nemohu mít, takže to. Že budu potřebovat nějaký uhlí, protože jakož si chcou aj vypalit to maso s krabovým mobil, si musím vypalit, počkejte. Vypnout, okej, tam bude, počkejte, já se ještě tady položím, tak dobře, jsem zpátky, dobře, tak to natěžíme, tak, bych na to viděl, no a tím hangerman nám teda ubil. Vám, že nechcípnem, protože to by se mě teda fakt hledat nechtělo. Jinak asi dneska možná uploadnu 4. Dneska natočím 4 party, zítra natočím asi 3, 2 party. Možná, nevím. Aby na ty 2 dny jste měli nějaký video. Takže tak, jo, to super, už nám to stačí. Já mám třeba nějaký písek. Nechci nic utrácet, co mám v inventáři. Super. Adios. A v Elmbli. Stačilo, tak si takhle označím. Jo, si udělám sekerku. Oh fuck, já už nemám dřevo, to je špatný. Ano, a v čestce nemám. Jo, mám. Ano. Skýrka. Se hodí. O, tam ten by... tak ten... Necháme zatím. Do toho ještě napůjdem. Nahodu by jsme se někdy mohli podívat. No, uvidíme. Super. Musím asi dát pod sebe blok. Sakra. Super. A mě dochází na hangerbánu. A nechcípnu teda. HPček moc nemám. Teda HPček moc nemám. Utracených samozřejmě. Tady ještě co? Jo, tady ještě džunglový. To je mnohem lepší než ta dřevěna. Já jsem úplně zmatený dneska. Já nesmím natáčet večer, já jsem potom úplně zmatený. Musím buď natáčet ráno, to mě nevadí ráno nějak natáčet, ale jsem tak zmatený, ale večer to prostě to už na mě moc.